Dobrý den, přátelé, vítám vás u čtvrtého dílu našeho videopodcastu Git Live. Já vás také zdravím a doufám, že tento díl bude opravdu speciální, protože nejen jsme se po dlouhé době vrátili do Prahy, ale máme dneska opravdu dobrou nedělní. To nejlepší, protože jsme se přeskečku naobědvali. Tak, začneme novinkami. Začneme klasicky novinkami, já začnu tou první. Pusti do toho. Společnost Google koupila YouTube. Pro ty, co neznají YouTube, jedná se o webový server, který nabízí tisíce, desetitisíce, možná miliony videí a krátkých filmů. Co je na tom nejlepší, vesměs vtipných, to je to, podle mě, na čem byl postaven úspěch YouTube, že kdykoliv se podíváte do topu YouTube, tak najdete opravdu vtipná, veselá videa typu Mentoska, limonádě a podobně. Jasně, čili to nebylo jenom o té pornografii a takových nehudných věcech, ale bylo to i veselý. Ano, bylo to veselý a hravý. A každý veselý a hravý projekt se vyplatí, takže víc jak miliarda amerických dolarů putovala z Google směrem k jeho největšímu konkurentovi v oblasti videa. Přesně tak, Google a YouTube byly dva největší servery, Google to všechno koupil. Tak. Co se týče videa, video rovná se Google v dnešní době. Mimochodem ty lidi, co založili YouTube, do něj investovali, nebo rizikový kapitál investovali 11,5 milionů dolarů, získali 1,65 miliardy. Typická jistota desetinásobku, takže přátelé, pokud máte nějakou dobrou myšlenku, tak vemte pár milionů dolarů a s trochou štěstí do pár let můžete být těžce za vodou. Máš. Tak, nicméně pozor, nejen Google je internet dneska, takže i Yahoo, jeden z velkých konkurentů Google, nebo tradičních konkurentů Google, nespí a minulý týden pustil mezi lidi beta verzi svého nového e-mailového klienta. Což znamená, pokud znáte tradiční Yahoo Mail, který byl takový už hodně, hodně historický, tak minulý týden se objevila nová beta verze, která je napsaná v Ajaxu, která hodně připomíná Outlook a nabízí nejen mail, ale i kontakty, kalendář, všechno to, co má být. Čili to, co má nabízí Google, nabízí teďka Yahoo v podstatě v té Outlookovské podobě. V podstatě, no. Ten rozdíl je v tom, že Yahoo to všechno, takřka všechno integrovalo do jedné aplikace, s jedním designem a myslím si, že to působí trošičku kompaktněji. Na druhou stranu potom po těch pár dnech testování mi připadá, že to má trošičku menší funkčnost. To přece jenom je beta verze, i když obávám se, že s ohledem na Web 2.0 technologii je to finální verze. Přesně tak, ani nebyt nemůže, pokud chcete mít Web 2.0 projekt, musí to být beta, jinak to prostě nefunguje. Tak, další téma, které tady mám a které už je z českých luhů a hájí, slyšel jsi o Stream.cz? Ale koukal jsem se na Marigolda, četl jsem tam nějaké diskuze, takže vím, že do toho projektu je namočený Patrik Zandl a že se standardně kolem toho hodně mlží, takže víš nějaký blížší detaily? Vím trošičku, protože s lidma z mobile serveru jsem začínal svou internetovou kariéru. V podstatě měl by to být server, který zkombinuje YouTube, možnost sdílet video s původním obsahem, který by měl vytvářet ten tým a tím hlavním by mělo být video bulvár a zpravodajství, které bude vznikat přímo a výhradně pro tu internetovou službu. Čili takový jakoby spy na internetu? Takový video spy na internetu. Myslím si, že je to zajímavý. Stojí za tím projektem nejen Patrik Zandl, který by se měl starat, pokud vím, spíš o technologii, ale i lidi, kteří v té branži něco znamenají, kteří mají dost peněz na to, aby dokázali zaplatit tým, který opravdu vytvoří nějaký původní obsah. Nicméně těch informací o tom projektu je extrémně málo. A evidentně se trošičku sází na tu mlhu a na ten mediální hype předtím, než se ta služba jako taková vůbec objeví. Jo, to je docela zajímavé. Já jsem právě to původně bral, že to bude primárně konkurence YouTube, což jsem si říkal, jestli má u nás ještě vůbec dneska smysl dělat takovýhle projekt, když Google v podstatě vstupuje na český trh a pro Google je to jen přeložení nějaký aplikace, kterou už mají hotový. Čili proč něco takový vyvíjet u nás? Pokud tam jde vlastní obsah, může to být zajímavější. Já si myslím, že o tom to přesně je, jo, protože. Jedna věc je vzít existující službu, která vznikla pro nějaký region nebo pro nějakou mentalitu. Druhá věc je mít službu, která je přizpůsobená těm lokálním podmínkám, protože přece jenom naše historie je jiná, naše návyky jsou jiný, což znamená, YouTube je super, ale pokud tady někdo udělá projekt, kde budou všechny večerníčky a bude tam Major Zeman a podobné věci, tak to jsou prostě velice jakoby specifický lokální záležitosti a ten projekt může mít smysl, pokud bude stavět na těchto zvláštnostech.
Pokud to bude jenom engine, který umožní uploadnout video, tak se obávám, že v dnešní době už to příliš smysl nemá. Jasně, čili opravdu musí tam být ta specifika toho daného národa, té dané lokality, jinak to jakoby nemá smysl, protože přesně jak jsi říkal, udělat uploadovací server můžeš dneska kdykoliv. Tak. Ale třeba příklad toho je naopak Google, který jako vyhrávač funguje dobře i v Čechách. Když se na to podíváš z tohohle hlediska, tak ten vlastně nepotřebuje znát ty české specifikace. Nepotřebuje, no. Něj... Máš tady Jigsaw, který umí jakoby lámat slova, skloňovat a tak dále, ale v podstatě nedostal se na takovou úroveň jako třeba Google, který vlastně znal tu technologii z zahraničí a jenom jí nabídnul český lokalizaci. Google na to jde hrubou výpočetní silou, že? On nepotřebuje lámat slova, pokud ten robot, který skenuje ten web, je tak výkonný, jak Google je, protože Google opravdu reaguje dneska v řádu hodin i na český servery, tak v ten okamžik prostě ta databáze pojme všechno a je to relativně jedno. Když už jsme u těch specifik, máme tady i z mého pohledu smutnou zprávu, i když je to možná trošičku nostalgie. Díval jsi se někdy v posledních dnech na mobil.cz? Nebo vy, přátelé? Mobil.cz se definitivně stal součástí iDnes. Z pohledu designu, ale i z pohledu přístupu k obsahu a přístupu ke službám. Což znamená, dneska, když se podíváte na titulní stránku mobil.cz, tak už to není klasické informační technologické médium, ale je to evidentně jedna ze sekcí portálu iDnes, která nabízí jenom několik málo článků a odkaz na interaktivní služby. A myslím si, že právě ta unikátnost a ta specifičnost mobilu, která tady byla, byl to jeden z nejpověstnějších serverů na českém internetu, definitivně zmizela a mobil.cz se stal součástí iDnesu, což jako možná spoustě lidí může vyhovovat, ale z mýho osobního pohledu je to strašná škoda, protože zmizel další obsahový server. Je pravda, že já třeba, co se mobilu týče, poslední dobu jsem hodně, když jsem něco četl, tak to byla mobilmánie. Jsem tam, že obsahem mi po posledních x měsíců vyhovoval mnohem víc než mobil, který jsem podle mě hodně měnil. Jako ty hloubkové inzerce mi dávají docela smysl, třeba konkrétně u těch mobilů, takže mobil asi z tohohle směru prostě vystoupil. No tak já si myslím, že od okamžiku, kdy odešel Patrik Zandl, tak mobil bojoval s tím, že mu chyběla osobnost, která by nějakým způsobem jednoznačně směrovala a cílila ten projekt. A prostě Mafra jako kolos mediální zválcovala tu původní myšlenku mobilu a postupně ho přetvořila v rubriku na straně 32. Jasně. Když už jsme u těch kolosů, mimochodem vtipná záležitost, viděl jsi poslední nabídku O2 představenou na internetu? Předtím jsem na ní koukal, byl jsem hodně překvapený. Ano, myslím si, že Telefonika zachovala všechna specifika Telekomu, tak jak je tady všichni známe a pamatujeme. Takže přátelé, pokud náhodou máte pevnou linku, na které máte připojení k internetu od O2 nebo historicky od Telekomu, tak nově, když si připlatíte dalších pár stovek k tomu paušálu, co máte, tak můžete získat 20 hodin připojení přes CDMA. To je skvělá nabídka. Je to, myslím si, vynikající nabídka, zejména pro asociální typy, který vycházejí ven, řekněme, jenom jednou za měsíc, tak by jim těch 20 hodin mohlo stačit. No, ano, přesně tak. Jinak moc nechápu. To je něco jako já, když já prostě vražím, vyrazím minut za týden někam. A jinak sedíš na tom ADSL-ku a vesele si brouzdáš a doufáš, že překročíš limit FUP polic. Ano, což je báječná věc, takový FUPčko. Se vždycky poslední 3 měsíci si to moc užívám, když mi ten internet klesne na těch pár. Ne, je to neuvěřitelný, protože vlastně už v dobách Eurotelu tady byly nějaké nabídky balíčků, kde byla spojená pevná linka, připojení k internetu, v té době to nebylo moc atraktivní a na to, jaký O2 dělá obrovský mediální humbuk a představovalo to jako obrovskou novinku na Invexu, tak vlastně ta služba je tupým součtem cen těch služeb, který tam máš a jako uživatel v tom nevidím absolutně žádnou výhodu. Kromě toho, že bych musel pořídit telefonní linku, kterou nemám. No, to dává smysl. To dává smysl. Dobrá, to je asi všechno, co se týče novinek. Pojďme k hlavnímu tématu. My jsme vám slibovali ve třetím dílu, že se budeme retrospektivně vracet k Fotokině, největšímu fotografickému veletrhu na světě, který proběhl na přelomu září a října. Rozhodli jsme se, že to trošičku posuneme a že srovnáme nesouměřitelné a srovnáme Fotokinu a brněnský Invex. Dává ti to smysl? Mám být upřímnej. Buď upřímnej. No, trošku jsem se bavil, když jsi mi tohle nadhodil, ale vzhledem k tomu, že ty jsi na obou těch veletrzích byl, tak si to dá poslechnout.
Navíc ty si na obou nebyl, takže ano, každý... můžu prosadit hrubou silou svůj geniální myšlení. Já jsem nebudu ani odskočit, ale to nebudu povídat. Můžeš se jít vyčůrat. Ne. Já jsem byl před chvílí, takže to už je v pořádku. Prosím vás, to srovnání je na jednu stranu nesmyslné, protože jsou to úplně jiné veletrhy, jinak zaměřené. Na druhou stranu mají to hodně společného. Oba dva trvají necelý týden. Oba dva dneska oslovují něco přes 100 000 návštěvníků, kteří se přijdou podívat. Mm-hmm. A oba dva ty veletrhy se vyvíjejí. Hodně se vyvíjejí v tom srovnání s tou historií, protože oba dva navštěvují už přes 8 let. Takže zatímco fotokina, která vždycky byla hodně masovou akcí, 14 hal, spousta návštěvníků a opravdu nepřeberné tržiště věcí od profesionálních fotoaparátů až po růžovo-zlaté rámečky, tak dneska se posunuje směrem hodně k náročnějším uživatelům, k profesionálům. Nové výstaviště v Kolíně nad Rýnem je mnohem důstojnější a i ty expozice, které byly postavené, byly mnohem víc zaměřené na techniku a mnohem méně tam poskakovaly tanečnice a modelky a podobně. Na druhou stranu Invex jde přesně obrácenou cestou. Což znamená, Invex byl vždycky tím naším prestižním IT veletrhem, u kterého se tvrdilo, že většina ze 120 000 návštěvníků jsou ty IT odborníci ze zahraničí, co přijeli těmi školními autobusy někde od Vyškova. S igelitkama sbírali. S igelitkama sbírali propisky. A myslím si, že Invex díky tomu, že vzniknul a pod sekce Digitex, začíná zase dávat smysl tím, že se směřuje na masového uživatele, na spotřební elektroniku a posunuje se z toho core IT, který dneska už přestává existovat a dávat smysl, protože upřímně řečeno záleží na tom, jaký máš procesor notebooku, jestli má 1,8 nebo 2 GHz. Nechápu lidi, co se honí za MHz. Zatímco prostě video, digitální domácnost, fotografie, HiFi a podobně jsou věci, které pořád smysl dávají a poměrně dost se toho tam děje. Takže ty veletrhy, přestože jakoby oslovují podobně velkou skupinu, každý se vydává jiným směrem a myslím si, že oběma z nich to svědčí. Jasně, čili Invex přestává být IT, je to víc potřebka. Invex se v podstatě rozdělil dneska, je tam Invex, který je čím dál tím menší a je odbornější a nabízí konference a takovýhle věci a Digitex, který podle mě poměrně rozumně začínají oddělovat, se směřuje čistě na tu masovku, na spotřební elektroniku a na tyhle ty věci. Mm-hmm. To určitě dává smysl. Řekni mi, co Apple na těchto akcích? Musím se zeptat. Prosím tě, na fotokyně Apple představil nový Aperture, o tom už jsme se lehce zmínili, což je zajímavé zejména v tom, že Apple evidentně už upustil od té svojí původní strategie, že nevystavuje na obecných výstavách a dělá si vlastní, což je určitě dobrá zpráva. 100%. Na Invexu samozřejmě tradičně Apple, nechci říct chybí, ale není zastoupen napřímo a objevuje se jenom na stáncích dalších vystavovatelů tím, že prostě vezmou hezký hardware a připoje jeho k tiskárně, k mobilu, k foťáku, k čemukoliv podobnému. To jsem si myslel. Jo, tak jako tam si myslím, že žádná velká změna není. A když už jsem mluvil o tom rozdělování směr profesionálové, směr amatéři, ono to má svoji logiku, jo? Protože největší trend, který ukázala fotokina a konec konců i Invex je to, že tak, jak se ten profesionální a amatérský segment hodně přibližovali k sobě příchodem moderních počítačů, příchodem digitální fotky, digitálního videa, tak už se zase začínají trošičku rozcházet, protože potřeby těch uživatelů amatérů a potřeby uživatelů profesionálů se přece jenom liší. A ta technika to začíná reflektovat. Což znamená, dneska kompaktní fotoaparát je jednoduchý, plně automatizovaný stroječek a pro profesionály nebo náročnější uživatele a profesionály je tady zrcadlovka. A třeba takový ty přechytračelý kompakty, které měly manuální režimy a konektory pro externí blesky a tak dále, to zmizelo, protože to je někde uprostřed a nevyhovuje to v podstatě nikomu. Na amatéra je... to nevyužije a profík to nepotřebuje, protože potřebuje něco kvalitnějšího. Protože tam není kvalita záznamu. Jo, což znamená, myslím si, že dobrá zpráva je, že tak, jak se říkalo, že ta digitální technologie zabíjí ty profesionální směry, jako je DTP, jako je web design, jako je fotka, video, protože si všichni budou dělat všechno doma sami a nebudou potřebovat profesionály, tak se ukazuje, že to tak nejde, protože bez toho kumštu, bez toho řemesla to nejde.
a ta technika to reflektuje a začíná se to zase vydávat těma dvouma směrama. Jasně, já na toho třeba trošku navážu, jak ty říkáš, že ten kumš tam vždycky bude muset být, tam jsou třeba zajímavý portály nebo weby jako je iStock Photo, kde v podstatě amatéři můžou udělat kvalitní fotku, protože si za 20-30 tisíc koupí digitální zrcadlovku, můžou ji upload na internet a můžou konkurovat vlastně profesionálním fotografům. Prodávat. Prodávat ty fotografie, sice na fotografii má 25-50 centů nebo nějakou směšnou částku, na druhou stranu web designový studio, který nemá peníze na to, aby koupil fotku za 5 tisíc, za 3 tisíce, za tisícovku, si ji koupí na iStock Photo za dolar. Jasně. Jo, což ano, profesionálové se pořád jako musí to pečovat profesionál, na druhou stranu amatér se může stát tím profesionálem mnohem jednodušší, že už nepotřebuje vybavení za 500 000. Jasně. A stačí mu investice 50 tisíc. Na tomhle je strašně zajímavý, nedávno podle posledních průzkumů se ukázalo, že se dramaticky propadá trh s videokamerama. Ten prodej klesá řádově skoro o 30% ročně a já si myslím, že je to přesně tím, že natočit video je strašně komplikovaný a když to neumíš, tak ani s trochou štěstí prostě to krásný video neuděláš. Zatímco třeba foťáky se hodně prodávají, podle odhadů by se letos mělo prodat celosvětově 110 milionů nových digitálních fotoaparátů, což je obrovský číslo. A je to daný tím, že pokud ten fotoaparát jenom trošku dokáže kvalitně zaznamenávat a budeš nadšenej amatér a budeš fotit, tak jedna ze 100, jedna z tisíce nebo jedna z 10 000 fotografií se ti prostě povede. A je krásná, ty na ní můžeš být pyšnej a můžeš ji prezentovat. Dát si na stěnu. Nebo ji prodat, nebo cokoliv. Zatímco, když budeš nadšenej videoamatér, tak jediný, co z tebe vypadne, budou hodiny nebo desítky hodin záznamu, na který se nikdo nebude chtít dívat. Protože to prostě nebude mít tu šťávu, nebude to mít ten střih, tu myšlenku a kvantita tě nezachrání. Přesně tak. Myslím si, že u toho videa je problém, že lidi se vezmou na dovolenou nebo natáčí prostě přesně hodiny dokumentů, jak prostě se přijde návštěva, pojďte se vzhledu na naše video, na to se nedá koukat. Jo, přesně. Proto já chodím na návštěvu jenom k tobě, že vím, že nemáš video kam. Ne, to je určitě utrpení, když prostě jdeš k někomu na návštěvu a víš, že po 6. už byl na dovolený v Chorvatsku a po 6. se má dívat na hodinový záznam. Přesně tak, no. Hele, ještě když se bavíme o těch veletrzích, byla na Invexu třeba vidět nějaký zaměření podobně, jako třeba byla na CESu, na obsah? Přece jenom všichni už si může koupit levný foťák, video přehrávače, DVDčka a tak dále, ale obsah je to, co potřebujeme. Je u nás něco takového novýho teďka? Člověče, tenhle trend tady vůbec není. A jako buď je to tím, že ty, co se zaměřují na obsah, se veřejně neprezentují. Protože ještě nezaznamenal jsem na Invexu jedinou společnost, která by prezentovala projekt, který by byl zaměřený na obsah. Prezentovaly se technologie, produkty a ty obsahové věci tam byly vždycky jako přidaná hodnota k nějakému železu. Ale jakoby obsahový projekt se tam v podstatě neprezentoval ani jeden. Já se bojím, že problém České republiky je v tom, že ten trh je dost malej, ty projekty se vždycky zaměřují jenom na Českou republiku, pokud jsou už naše. A ten komerční potenciál je tam strašně malej, což znamená zaplatit si prezentaci na veletrhu za řádově 100 000 korun, možná 10 000, pokud bys to udělal jakoby úsporně, tak pořád za to můžeš naprogramovat spoustu kódů, můžeš za to udělat nový design, můžeš za to koupit 100 000 kliků v nějakém reklamním systému, jo? Což znamená, já se bojím, že u nás tohle to není a ty velké společnosti, které jakoby v zahraničí tlačí tady na ten obsah, protože tu technologii tam lidi obecně znají, se u nás propagují prostřednictvím nějakých lokálních poboček, které přece jenom žijou z prodeje toho železa a ty obsahové služby jdou úplně mimo ně. Rozumím, přesto to vidím jako v podstatě velký problém. Nebo u nás se teďka profiluje IPTV od O2, Zandl a la Stream.cz, čili tam budeme mít nějaký obsah, přesto třeba u hudby konkrétně cítím tady ten hrozný problém. Jo, když se kouknu na emusic.com, tam si můžeš koupit předplatný a můžeš i u nás stahovat tu hudbu do přehrávače, ale je to zahraniční hudba. Kdybych si chtěl českou hudbu koupit, tak prostě musím opravdu do toho krámu stáhnoucí. Jako myslíš, že bys si předplatil 499 korun a měl by si Michala Davida na měsíc zdarma. To je můj sen, jako, jo? To je bomba. Dobře. Ne, ale prostě máme problém, že tady ten obsah prostě není a opravdu jednodušší stáhnout si BitTorrent, který máš za 2 hodiny na svém počítači a i kdyby si chtěl zaplatit, tak ty v podstatě nemáš komu. Jo, tak prostě... já mám, no.
Tam on ten americký účet. Jo, ty máš, jasně, ty si to snad zahrnul z iTunesu, jasně. Já jsem si Apple Store koupil před placem kartu, ale to nefunguje. Půl dva týdny čekám, jestli Apple stáhne z mého účtu ty peníze, aby mi tu kartu aktivoval. Takže no, já mám zatím smůlu. Tím nechci říct, že jsem stahoval BitTorrenty, ale třeba znám lidi, kteří se stahují BitTorrenty a třeba sledují seriály, sledují americké filmy nebo hudbu, protože prostě je to jednodušší, sedí u počítače, časem to během 10 minut. A spousta lidí, nebo věřím, že pár procent lidí by za to i zaplatilo. No určitě. Já no, třeba já bych za to zaplatil. No ty to děláš, já bych za to zaplatil. Já to teda nedělám vůbec, ale kdybych mohl, tak za to zaplatím. Ale prostě nemám tu šanci u nás. Nejvtipnější na tom je, že to nefunguje ani v obráceně. Teď jsem se snažil platit v nějakém krámě svojí americkou kreditkou a paní říkala, že to píše nějaký Time Out. Nevím, co to znamenalo to Time Out, ale v každém případě jsem pak musel vytáhnout starou dobrou českou kartu seba. Tak, no. Znejmenované bankovní. Když si je jmenovat, tomu máme se prosím radě. Tě, prosím tě, opatrně, pojďme dál, pojďme dál. Čili téma máme za sebou, trošku jsme to probrali, fotoky na Invex. Určitě, pojďme určitě. Dál. Myslím si, že ty veletrhy začínají zase dávat smysl a pokud se budou dál profilovat v tom směru, tak určitě mají tak já teda příští rok jedu už ten Invex. Já jsem tam tenhle rok nedostal. Na fotokinu příští rok nejezdí, prosím tě, má dvouletý cyklus, takže příští rok bys tam byl asi jediný. Dobře, máme tady tradiční rubriku Čtvrtá dimenze. Zdravíme Radka Ulhána. Ahoj Radku, prosím tě, Radku, zklamal si nás. Nemůžeme si pomoct, ať děláme, co děláme, nenašli jsme u Radka nic, co by stálo za komentář. Takže tímto se za Radka omlouváme všem našim posluchačům a doufáme, že se Radek pochlapí a přijde zase s nějakou převratnou myšlenkou. Protože posledně. Radek psal jenom technické články a co se budeme povídat, nás nezajímají. Především já používám Apple a tam nic o Windows a tím věcem prostě nerozumím, nevím, co to jsou registry. No, já jsem našel ty nějaký... nevíš, co jsou to registry? Myslím, že to by mysleli v době STB, je to strašně praktická záležitost. Proto o tom Radek píše. O tom Radek píše, ano. Já jsem našel jenom starý příspěvek Petr Staníček zavřený ve vězení zvané OSN. Jako STN, čili... Ne, já si myslím, že je to vězení zvané OSX. OSX, aha. Proto ti to nedává smysl. Je takhle, tak teď už je to zajímavější, v každém případě asi v tom kriminále jsem i já s Petrem Staničkem, protože já mám stejný vězení. Tak to mám teda pěkný přátelé, teda to se... Jako, tak kdyby si chtěl přivízt buchtu nebo pilní, tak to vědět. Takže Radku, zkus napsat něco zajímavějšího, my tak, se tady probereme. Něco vtipného a originálního. Něco do Apple zaší trošku, nebo do Patrika Zandla, nebo do ničeho, teď je to dobře, takže nestyď se. Určitě. Tak, jdeme dál, tady nic zajímavého, takže tady máme listárnu a ta mě velice potěšila. Vybral jsem dva opravdu šťavnaté dopisy, takže ten první je od Radovana K. ze Seychelských ostrovů. A jenom je to něco připomíná. Radovan je zase šel, zdravíme, co po nás chce Radovan. To je na tom to nejhezčí, jo? Píše doslova. Mám nějaké volné finanční prostředky včer, které potřebuji vhodně investovat. Vyplatí se mi vložit kapitál do Digitu? Samozřejmě. Samozřejmě. O tom není potřeba pochybovat. Já si myslím, že ano. Pokud jsou ty prostředky někde tady volné, třeba v nějakém nábytku nebo v nějaký vile, tak já si myslím, že se toho rádi ujmeme. To je nový studio, naše studio na Kavčích horách, už trošku stará. Přesně tak, vidíte, zeď je lehce poškrábaná, takže určitě nějaká vila po Radovanovi by se nám hodila. Nemluvě o tom, že rádi za Radovanem zaletíme to probrat osobně na Seychelské ostrovy. Já mám fundované pravky, moc elegantní. Takže jdeme dál. Technologie otepu ukázala svoji lidskou tvář. Je to protože chybovat se je lidské. Je lidské. Přesně tak. IT s lidskou tváří. Ano. Ještě to je, máme dialogy přelepit. To si myslím, že tohle je myšlenka, kterou Microsoft dotáhnul k dokonalosti. Čeče, to je zvláštní věc. Microsoft tento týden uvolnil zase asi 7 nebo 8 záplat pro Windows XP. Z nějakého neznámého důvodu ta poslední osmá záplata se mi nechce nainstalovat. Píše mi to, že se nenainstalovala, ať se podívám do nápovědy. V nápovědě samozřejmě nic není a při každém restartu se znova úspěšně instaluje a úspěšně zahlásí, že se jí to nepodařilo. Nejde to vypnout, nejde to doinstalovat, nejde to znova stáhnout, protože automatický update si to udělá všechno sám. Tak to je taková odbočka. Mám tady druhý dotaz. Od Štěpánky Oujezdské z Oujezda. Se to hezky jako rýmuje. Zdravíme Štěpánku, ahoj. Zdravíme Štěpánku, krásně si vybrala bydliště a mám tady velice stručný dotaz. Kluci, to je krásný na Sloveni. V našem věku kluci to vždycky zahřeje, zejména od Štěpánky, takže Štěpánku děkujeme. Kluci... Když jsem dělal fotografie, když to... Štěpánka.
Mimochodem, co tvoje přítelkyně říká na to, že tady takhle točíme Digita, tak peprně se tady o tom bavíme. No, ona ještě žádný díl pořádně neviděla a jak jsem pochopil, tak doufá, že to neuvidí nikdo z našich známých, takže... To je hezký. Takže... Moje manželka je mnohem chápavější, přece už je to manželka, viděla asi 30 sekund jednoho dílu, řekla, že jsme neuvěřitelně trapný a já prkeny, jasně, jsme skončili. Takže proto ten veselější díl, abych udělal radost svojí vlastní ženě, takže tím tak se všem omlouvám. Tak tím to i zdravíme, abych vždycky rádi mavil těch kamerách. Tak... Já už to musím přečíst, ten dotaz, tak prosím tě chvilku. Já doufám, že ten GarageBand ještě pojede chvilku. Kluci, zdá se mi to, nebo vám v prvním dílu Digitu ujížděla kamera doprava? Zaprvé by mě zajímalo, kde Štěpánka viděla první díl, to asi už zase někde na BitTorrentu něco prosáklo. Sakra. Naš luxusní první díl, ten jsme stáhli, ano. Ten právě z toho důvodu. Právě z toho důvodu, protože jak Petr seděl napravo a byl přece jenom výraznější osobností toho prvního dílu, tak ta kamera se nám natočila. Nakonec jsme tam byli oba dva, tohle značit hra nakřivo, ale nevypadalo to dobře. No. Nevypadalo to dobře. Prosím tě, Štěpánku, je to způsobeným tím, že my jsme se rozhodli, že Digit budeme dělat tak nějak lidsky, improvizovaně a bezprostředně. Srdíčkem se tomu říká. Srdíčkem, ano, tady někde v kapřičce mi bije. Takže používáme Nokia N93 izolepou přilepenou k luxusnímu stativu plastovému. Od Hami. Sakra se ta značka. Je to takový no-name, no, je to plastik, moc to nedrží. To je fakt, to je v podstatě neznačilo, takže je to v pořádku. A ta izolepa bohužel nám příliš nefungovala, takže teď jsme to vylepšili technologicky, pracovali jsme na tom a používáme kromě izolepy i gumičku. Gumičku, která to drží velice dobře a ta izolepa to nám jako udělá. Takže já doufám, že už nám díly nebudou ujíždět a že to bude opravdu všechno v pořádku. Já do příště vyřeším ten problém s tím GarageBandem. A... Vyřeš prosím tě GarageBand, takže přátelé, nestříhali jsme, vidíte, že i technické problémy ukazujeme na veřejnosti. Nestydíme se za to. A budeme se těšit u dalšího dílu. Na shledanou. Já se mu těším. Na shledanou. Díky, na shledanou. Teď hlavně ulož ten zvuk, prosím tě.